Dobrý večer, vážení diváci. Vítejte u Jasně a stručně. A dnes jsem si k okomentování vybral dvě události nebo dvě věci. První jsou rusové. Jo. Ne, to gesto bylo omylem. První jsou rusové. Rusové totiž včera ohlásili teda Ministerstvo zahraničních věcí Ruska, že dávají dohromady seznam nepřátel, jo. Já nevím, co jim chtějí provést jestli budou bombardovat nebo posílat agenty z novičokem, to já nevím, ale zatím se omezili na to, že ten seznam dávají dohromady. Samozřejmě, že v něm nechybí Amerika, protože jsou na něj naštvaný dlouhodobě a taky za to, že jim vypověděli diplomaty, jo? protože prezident Spojených států Biden po na nástupu do funkce řekl, že Rusové tam ovlivňovali volby jako státní úřady s vědomím ty rozvědky a tak. A za druhý, že jim hekli nějaký databáze s taky s vědomím ty rozvědky, takže jim vypověděli deset diplomatů. Pak taky nějaký diplomaty vypověděli Kanaděny, takže ty jsou taky nepřátelé. No abych to zkrátil, ten seznam těch zemí, které jsou nepřátelský, bude docela dlouhý, nevíme přesně jak, ale víme, že jsme v něm taky. Hurá. Já nevím, jestli je to dobrá zpráva nebo špatná, ale jsme docela v dobré společnosti. Jsou tam i Slováci, protože podpořili nás, takže podle mě jsme větší nepřátelé než ty Slováci. Každopádně jsme na tom stejně, protože jsme jim vypověděli diplomaty, tak oni nám vypověděli taky diplomaty a navíc jsme teď nepřátelé. Minister zahraničních věcí Ruské federace říkal včera, že by se to taky mohlo změnit, jo. Že by jsme nemuseli být v seznamu nepřátel, jo. E, kde teď jsme. A všichni naši kamarádi, který kvůli nám taky vypověděli ty diplomaty, což jsou teda Slováci, Litva, Lotyšsko, Estonsko a taky Rumunsko a to všechno jsou nepřátelé, paní jsou naši kamarádi, ale taky by jsme nemuseli být nepřátelé a taky by jsme se mohli vrátit na tu diplomatickou úroveň jako dřív. Když u nás převládne zdravý rozum. Slyšíte dobře? Zdravý rozum. Co přesně by to mělo znamenat, ten zdravý rozum? To ten Sergej Lavrov neřekl. Já nevím. Ale myslím si, že by to mělo znamenat to, že řekneme, že ten výbuch těch vrběticích jsme si udělali sami, plastně umíme zacházet. A hotovo. Řekl bych, že se to přání nesplní a v nějakým seznamu nepřátel budeme delší dobu. Tak, to byla ta první událost. Druhá událost je pro mě zcela nepochopitelná. Jo. Já se přiznám, že tomu jako nerozumím. Od dnešního dne můžou lidi na fotbal. Jo. Na venkovní stadiony může přijít 10% kapacity toho hlediště. Jo. Ano, je potřeba tam mít test antigenní nebo PCR, je potřeba mít respirátor a musíte si tam měřit teplotu takovýma těma čtečka čtečkama teploty. A když tam budete mít teplotu, tak tam nesmíte. Ale může tam přijít až 10% kapacity diváků, což u některých klubů je třeba 3000 lidí můžou přijít na fotbal. Nechme stranou, jak to budou vybírat, jo, a tak, že se nesmí prodávat vstupenky, takže to asi schramsnou všichni ty, kteří si koupili předplatní. Já nevím, to nechme teď stranou, Chodit na fotbal je normální, akorát eh, taky chodit do školy je normální. A taky je normální si třeba sednout na zahrádku restaurace a nechat trochu vydělat eh, místnímu restauratérovi, který už rok nemá žádný příjmy, vymatý almužny, kterou dostane od státu za zavřenou provozovnu na nájemný a podobně, a vy má možnosti eh, prodávat z okýnka. Tak, akorát, že eh, prioritu nedostali školy, třeba ty druhý stupně základní škol, který jako kam se nesmí. Ale fotbal, protože ode dneška můžete na fotbal. Jo. Fon je v tom, že když se deset kluků, který spolu chodí normálně do třídy, jo, domluví, tak můžou jít na fotbal se koukat, ale nemůžou jít spolu do školy. A nemůžou si ten fotbal jít zahrát na hřiště. Jo. To nemůžou, ale může už jít do hlediště se na to koukat. Já nevím, jo, to, tohle je jako úplně nepochopitelný. Tohle je úplně jako nesmyslný, jo. nás jsme dali uh, jasný signál, co si myslíme o školství. To je prostě neuvěřitelný. Uh, to je prostě neuvěřitelný, co si myslíme o školství, že preferujeme fotbal před školama, jo. To není možný, jo. Představte si, že jsme evropský rekordman v délce uzavřených škol. Evropský rekordman. Všude je to tak, že první šli děti do školy a až potom se zkouší či uvažuje o tom, že by se vrátili diváci do hledišť fotbalových stadionů. Ve většině států se to nemůže. Jo. Takže u nás je to přesně naopak. V celé Evropě, v podstatě v celé Evropě, chodí děti nějakým způsobem do školy, ať už rotačně a tak. A jsou zavřený fotbalové stadiony. A zase jsme nejlepší a jediný, protože u nás je to přesně naopak. Jo. U nás můžete jít na fotbal, ale nech, nemůžete jít do školy. Což teda považuji za naprosto neuvěřitelný signál, jako neuvěřitelný.